Jseš fanoušek banování na Facebooku? No, v některých případech jako docela jo, no, některý lidi jsou zajímaví, proč to řešíme? A co to dělat obráceně? Co jako lidi odměňovat za to, když tam nebudu dělat kraviny? Zdravím lidi, já jsem Martin Rota a tohle je Patrik Kořenář a dnešním sponzorem je zahříváček stehen. Zahříváček stehen je produkt, který stále ještě neprodáváme, protože je docela jako těžkýho získat. OK, jak můžeš používat i tady Microsoft. No to moc nehře, právě. Surface Pro. Víc tabů. Jo, no, potřebuješ to rozjet. Já tady mám tady tenhle zahříváček, ten je docela... Tak je dobrý, tak je dobrý, hele. Funguje docela kvalitně a akorát za chvíli se převrhne, jak to tak vypadá. Mm. No, ale když tak můžeš použít i hrneček, který máš naplněný nějakým jako dobrým kvalitním nápojem. A ten tě taky pěkně zahřeje, pokud ten nápoj je horkej, teda pravda. No a dneska řešíme? Dneska rodině řešíme zajímavý téma. Dnes furt se řeší to, za co a jak by se měli řešit prostě nejenom bany, ale spíš obecně jako šíření hovadin na Facebooku a dalších sociálních sítích. Určitě máme docela dost dat o tom, kolik procent třeba nesmyslů spojených s covidem se jako tvořil celkový počet příspěvků. A mám docela zajímavou statistiku z toho, že v roce 2020 17% veškerých interakcí na Facebooku bylo spojených s dezinformačním obsahem, jakože prokázanýma hovadinama vyloženě, což je hodně. To je jako fakt hodně a ten nárůst je jako docela zjevný. Tak asi nebudeme ani tolik řešit, že to jsme řešili i jindy, jako co se bere za dezinformační obsah, většinou to je tím, že ta věc je prokazatelně nepravdivá. Uh-huh. Jednoduše řečeno, jo, asi tak. Jakože že musí trvat maximálně 10 vteřin dokázat, no, že to je blbost. Říct, no. A nebo díl, ale je to prostě třeba zavádějící a jako někdo to musel jako vysvětlit. Jo, co s tím spíš chci říct je, že mně právě přijde, že lidi se přesně ptají, kdo rozhoduje o tom, co je dezinformace nebo tak. A já si myslím, že možná by tam mělo být takový to pravidlo vyloženě, jsem schopný to dokázat za 10 vteřin, jakože to je hovadina. Protože u některých těch věcí je to tak strašně bolestivě jednoduchý ukázat, jako. Že prostě jestli řekneš tohle. Bohužel ne u všech, což je škoda, který tam právě do toho hází vidle, že jo. No, každopádně teda je toho prostě hodně. A teďkon se řeší, jako jaký jsou ty nejlepší v úzovkách tresty, jestli vůbec mají být tresty, pro koho mají být, kdo je za to vlastně zodpovědný, a to je debata, že jo, na furt. A je to docela zajímavý nástřel, který teda vyšel v časopisu Nature jako krátký článek a vychází z různých výzkumů, a sice proč to nedělat tak, že by lidi naopak byli jako odměňovaný, nebo takhle, ono to se to nejenom ptá, ale odpovídá to i na spoustu těch věcí. Že by byli odměňovaný za to, že jako naopak nezdílejí ty kraviny, nebo sdílejí ověřované věci, že jo. Doufejme, že pořád máme zvuk tuhle tu chvíli, že se prostě zahřívá, či se dohřada na noťas. Každopádně, ta myšlenka je, že to je zavedený v různých zemích různým způsobem. Ta myšlenka třeba je ta, že když prostě budeš naopak jako nebudeš sdílet prostě věc, nebo budeš sdílet věc, která je jako ověřitelný prostě fakt, takže budeš mít nějaký jako bod, jo, nějaký bodový systém nebo bonus, jo, což samozřejmě tam je spousta problémů, co se s ním dají dělat. Oni totiž, o co vlastně nevím, nemáme vymyšlený systém, jak to udělat. Tam se jako teď jsme ve fázi debaty, OK, hele, metoda cukru a biče, byč víme, že je problém, nevymyslíme nějak cukr a hledají se přirovnání v reálném světě. Jak by to mohlo dopadnout hůř, no, ježiši. To přirovnání, jo, třeba co budou jako reálný svět je, myslím, že to je Jižní Afrika, kde máš speed limit, jakože dodržování rychlosti na 50, je dělaný tak, že řidiči, kteří dodržují 50, dostávají nějaký body, které jsou pak využívané v různých, jako při nákupu různých věcí, jako na silnici a k autu, nebo jsou využívané ve zdravotnickém systému a tak dále. Jo. Což jako, to znamená, že skutečně mají data o tom, že se snížila průměrná rychlost a vlastně nepřekračuje to tolik. Já jenom doufám, že to nic nesmaže. Já spíš mám pocit, že máš hrát Factorio, ti říká. Aha, okay. Jako bylo, že tak kursor na Factorio. Mám pocit, že ho každou chvíli zapne. Dobře. Třeba ho dohraje rychlejš než já, ale to taky podmožný. Každopádně, že to je jako příklad, jo. A takové jsou různý reální situace. Já ti můžu dát jiný příklad. No. Sociální kredit v Číně. No samozřejmě, no. Samozřejmě, no. Hele, tady tohleto mně přijde, jakože sakra, jestli něco by ukázalo, jakože, jak to říct, totálně další jako vrstvu konspirační teorie, jak by ti to vytvořilo, je, kdyby ty si teda sdílel něco, co je jako pravdivá, hele, vědecká studie, koukni na to a dostal by si za to bod. Yep. Jo, umíš si představit, jak
normálně, jaká reakce na to by lidí byla, jo, jako určitě všichni by řekli, jo, to je super, my dostáváme bodíky, ale nikdo by v žádném případě neprohlásil, to si z nás dělají Pavlovy psy, no a nikdo dělá tyhle ty argumenty, by nepřišel s tímhle tím přirovnáváním. To si z nás dělají cvičený opice! Takže všichni řekli, že si z nás dělají prdel, ale jako... No, ale jako, jo, no. Jako, že já si nedokážu představit, jak tohle to by vyšlo jako dobrý nápad. Jo. No, jako, je to těžký, co? Těžký, jako, já rozumím tomu, že se nad tím někdo zamýšlí. Problém je přesně ten, že vlastně co ten článek řeší je... Mm-hmm. Jako tady navrhuju možnost, ale jak to uděláme? To vlastně nikdo pořádně neví, že jo, protože tam má přesně nám stojí v cestě strašná spousta věcí, že to je přesně ono. A ve finále, jo, když se na to podíváš, tak máš nějaký nápad. Co myslíš, že by existovala aspoň jedna věc, která jako nějaká pozitivní hodnocení tvý reakce jako tvýho fungování na netu. Jediný co možná, že by si jako nezdílel, že by si jako dostal, že by si jako nezdílel třeba článek z Aeronetu, jo. Ale to je furt zase, to je furt vlastně ten samý princip v ledě modrým, že jo. To je ten samý princip, že vy dostáváte body za to, že nešíříte tu informaci od někoho jiného ve finále, že jo. Jako. Což je tak strašně blbá optika. Jo. To je tak strašně blbá optika. A ono hlavně jde o to, a to je další věc, jo. Jakože ono, samozřejmě tohleto je asi jako návrh pro různý společnosti, aby se zabývali třeba tímhletím. Promiň, já jenom chci upravit, já jsem si prohodil dvě země. To s tím speed limitem bylo ve Švédsku. Aha. V Jižní Africe to byly body za nákup ovoce a zeleniny. Aha. A obyvatelé pak mohli ty body využít na nákup dalších zdravotnických potřeb, protože oni tak řešili krizi toho, že lidi nejedli, neměli to základní zdraví a přirozený vitamíny. Jasně. Kvůli importu různých nezdravých věcí takže, a špatný zdravotní gravotnosti. Jako. Takže jednoduše řečeno, ty lidi, kteří dbali o své zdraví, o své zdraví, mohli dbát ještě lépe. No jo, no. V podstatě. Jo. OK, dobrý, nic tam nevidím, žádnou nevyrovnost, pak další problémy s tím spojený. Ale dobře, hele, ne, že to máš jako veškerý tyhle věci vždycky budou problematický, ne, ale co chci hlavně říct je, že prostě v první řadě je samozřejmě ta otázka, zdali jako tady hovoříme o tom v rámci toho, že to je doporučení pro ty firmy, aby tohle to dělali, anebo jestli tady tohle to má být, hele, jako tohle byste měli donutit ty firmy dělat, jo, což to jako dvě úrovně to, že my samozřejmě zase se musíme bavit jako o tom, že společnost jako je Facebook nebo další prostě Twitter a můžeme mluvit i o TikToku a tak, no, tak jsou soukromí společnosti, které jsou, samozřejmě mají svoje vlastní pravidla a ty vlastní pravidla oni si v mnoha případech určují a potom jsou tam ještě další pravidla, které jsou restrikty, jakože bych to řekl, jako věci, které se skutečně nesmí zobrazit na té stránce, to znamená máme nějaký jako typický příklad, že jo, dětský porno, nějaký jako výhrušky a takovýhle věci, ale zároveň, že to jsou prostě ty pravidla, které máme nastavené v rámci naší jako svobodné řeči, že teda nesmí, jakože, že už se nepočítají jako do svobodné řeči a potom oni sami mají pravidla pro, jak bych to řekl, pro to, aby jim ta platforma tak nějak fungovala, že jo, že nechtějí prostě, aby byla jako moc toxická. Jakože prostě jde o to, že určitý množství toxicity jsou lidi schopní tolerovat, jakmile se dostaneme do nadměrné množství toxicity, tak tu chvíli už najednou lidi začnou utíkat. Což je ten problém, že jo, ve finále, že jde přesně o to, že ve chvíli, kdy ty vytvoříš prostředí, protože lidi tam nechtějí chodit, tak ztrácíš návštěvnost tvý stránky, která ti generuje zisk, takže zase jsme u toho, že to rozhodnutí může být principiálně jako vypadat jako my tam chceme pravdu, a ve finále pro tu firmu to znamená, já nechci, aby mi odcházeli lidi, že jo. Takže jako tam je fakt, oni mají jako dobrý ekonomický motivace pro tady. Takže dál to ale znamená, že samozřejmě ty musíš nějakým způsobem tady vytvořit pravidla, který odhodí určitý procent toxických lidí a zároveň pravděpodobně to odhodí nějaký ještě jiný lidi s tím, protože ty pravidla nikdy nejsou dokonalý. No, a ty musíš balancovat tohleto, ale samozřejmě, pokud ty pravidla uděláš moc striktní, tak si tím odhodíš hodně moc lidí, což způsobí velký exodus lidí, což zase způsobí přesný ten opak toho, čeho jsi chtěl dosáhnout. Takže to je jako samozřejmě balancování, jak hovado. A tohleto jako zažíváme, já mám pocit, že jako hráči a online her jsme s tímhle tím seznámený podstatně líp, než jako mám pocit sociální sítě. A to je prostě tak, že je spousta věcí, za kterých ty můžeš být zabanovaný. Jo, já jako hráč Doty tohleto znám velice jako dobře. Je důvod, proč tam jsou prostě různý všechny ty blokace těch chatů, různých těch, protože ano, jako Dota jako extrémně toxická hra, jo, tak oni prostě musí fakt dělat hodně,
aby určitý set těch hráčů neodradil ty jiný hráče, který do toho budou sypat prachy. A zároveň prostě v některých těch případech samozřejmě ty určitá část těch hráčů, jo, ty toxický, jsou postradatelný. Mm. Jo? I když třeba můžou být high level hráči. Ale zase máš problém v tom, že mnoho těch toxických high level hráčů, když odstraníš, tak to znamená, že najednou jiný high level hráči, který chtějí hrát, nemají s kým hrát proti tomu, to znamená, že odstraníš zároveň tyhle. Jo, takže to je balancování jak hovado, který se musí dosáhnout. A nedokážu si fakt jako představit, že by to fungovalo tím opačným způsobem, že jsi přehodil to na odměňování toho. Mm. Jako. Což tady to pak navazuje dál, jo. Jakože z hlediska třeba toho, když by si měl, oni třeba navrhujou další věc, jakože třeba by si mohl mít další reakci u třeba konkrétně Facebooku, jak tam máš ty různý emotikony a jako reakce na to, že ta reakce by mohla být něco ve smyslu trust button, jo. Oni teda následně odstavec pokračuje vyjmenováním problémů s tím trust buttonem, jo. Ale je to takový, že jako navrhujou, že by tam bylo třeba něco, co by vlastně potvrzovalo jako pravdivost, něco jako fact check, protože k čemu se oni dostávají, což je zajímavý, jako je paper, studie, která se týká, jakoby, jestli se dá upscalovat, jo, česky, zvětšit možnost jakoby ověřování třeba postu nebo čehokoliv pomocí takzvaného wisdom of the crowds, což skoro zní jako, jak se tomu říká, když ta věc popírá sama moudrost, sebe. Moudrost, to je... Oxymoron nebo něco takového, že v podstatě jakoby moudrost davu prakticky neexistuje, jo, ale proto oni to takhle využívají. Jde o to, že oni dělali různý testy, spíš experimenty, studie, s tím, že vlastně jsi schopný, když máš vybalancované množství lidí z hlediska politických názorů, různých ideologií a takhle, tak jsou překvapivě schopný i ve velkém množství, tím myslím asi 11 lidí tam bylo měřených, se shodnout na pravdivosti nebo totální bullshitovosti příspěvku se korelačně stejně jako nějakých 10 fact checkerů profesionálních. Mm-hmm. To znamená, že když máš dostatečně vyváženou skupinu lidí, hodně, tak jsou schopní se jako trefit správným směrem, podobně jako ten fact checker. Tam samozřejmě, no. Tady máš přesně jako ten problém takhle. Já nejsem zase úplně jako zapírač prostě moudrosti davu. A co tím chci říct je, že i prostě jako mnohdy prostě skutečně DAF je ve skutečnosti inteligentnější, než by se mohlo zdát. Jo, jako to vlastně záleží, co bereme DAVem, protože DAF se často bere jako ta skupina lidí na tom konkrétním místě, která vytváří tu DAVovou... To je zajímavé, jako, jestli chceš říct hysterii nebo to, tak jako zase já jsem teďka narazil na nějaký jako zajímavý datový jako shrnutí, jak chci říct přímo z jako studie, který jako ukazovali, že v mnoha případech, pokud šlo do nějakou davovou jako reakci, která byla jako v rámci třeba protestů, nějaký agrese nebo tak, tak se zdálo, že stále ten DAV vlastně reagoval relativně racionálně. Jakože tam nebyli, že to nebylo úplně, že by se jako nechali strhnout tím na tím, jo? Jakože tam nejde asi kolikrát... Asi záleží, jaký DAF to bude. No, jakože jde o to, že většinou to byly jako ty konkrétní aktéři jednali tím, že vlastně všichni stále jednali podle těch svých individuálních uvážení a nebylo to tak, že by se nechali strhnout určitou jako... Ne, tam jde spíš o to, že tam jako klesá ta, že prostě když jsi přítomný v DAVu, tak prostě obecně klesá ta rozhodovanost a inteligence toho. No, tam jde spíš o to, jak to bylo vyhodnocený, že tam nejde o to, že by klesalo, jenom o to, že určitý aktéři v tom davu se líp schovají. To znamená, takže samotný ten dav, jo, stále jedná podle svých těch normálních uvážení, jenom určitá část těch aktérů využívá tu anonymnost toho davu a z toho vytváří, že ten dav sám o sobě je divočejší. Jo. Jakože vlastně jenom kvůli těm jako pár těm, takže ty bys normálně se nejednali takhle jako agresivně, protože by byli jako sociálně tlačený, že nemůžou. Jo. Ale jelikož najednou víš, že se tam schovají, tak v tu chvíli se chovají agresivně. Ale ty lidi, kteří jsou umírnění, ty jsou stejně jako stále docela umírnění v rámci toho davu. Okay. Jo, to znamená, jakože, takže je to mnohem složitější ta dynamika toho davu, než právě si lidi dřív mysleli jako na tom. Ale takže i když, takže si myslím, že vlastně ano, že i tam by mohlo být. Ten problém máš spíš s tím, že ti tam vznikají ty sociální bubliny. Jo, že ti tam vznikají ty ohromné sociální bubliny, který vlastně tenhle ten trust by mohli jako totálně těžce narušovat. Jo. Tady oni totiž to, co čím argumentuje, je docela dobrý point, bych řekl, a sice Wikipedie je docela zajímavý příklad, kdy se vyselektovaly stránky, kde vyloženě je to, že user generated content, prostě obsah vytvářený lidma, ale některé stránky jsou vyloženě jako extrémně kvalitní, z hlediska zdrojování, z hlediska formulování toho problému a tak.
a ukazují, že jako je možný za určitých podmínek, jo, a pravidel, aby prostě společenství lidí dal dohromady jako solidní, na faktech založený základ, informaci, článek, cokoliv, jo. Že z toho by se dalo nějakým podobným způsobem vycházet. Samozřejmě ta otázka je, jak by se takováhle věc aplikovala na příspěvky v každodenní funkci sociálních médií, aby se to hodnotilo, kdo by vlastně měl jakou sílu jako řeč, jako kdo by do toho měl co kecat a jaký by byl následný dopad, že jo? To znamená, kdyby si měl tisíc lidí, kteří by prostě hodnotili nějak ten příspěvek, co by to reálně znamenalo, že jo? Některý lidi by tam samozřejmě šli a hodnotili ho negativně jenom proto, že by chtěli, nebo proto by to otestovali, že jo? Protože tak internet prostě jasně funguje. Což oni si teda taky uvědomujou a ve finále vlastně ta celá myšlenka je, to zkusme nějak, máme jakýkoliv způsob pozitivní motivace a všechno to naráží na strašně moc, jako že to je prostě složitý. A ve finále... Já, ale jako... my zase, hoďme to, pamatuješ si na YouTube Heroes? To byla jenom malá věc, která jako byla vydaná pro komunitní fóra YouTube. Aha. Jo? Prostě máš komunitní fóra, že jo, který normálně fungují, o kterých prakticky nikdo neví, mimochodem, jakože existuje něco takového, kde právě creators prostě se různě můžou to, můžou bavit, blablabla, že jo, diskutovat tam nějaký témata, případně radit se o nějakých technických problémech, občas tam i přijde... Nemyslíš takovou záložku komunitu, myslíš komunitní fóra. Přesně, komunity, to je vyložené komunity, to je oficiální prostě creative community, prostě YouTubeový ten. No ale vydali, že oni vydali prostě program na tohleto fórum, který se jmenoval YouTube Heroes. Mm-hmm. A spočívalo to v tom, že oni prostě jednoduše zjistili, že nemají dost jako adminu na to, aby to pořádně udržovali, takže se rozhodli, že udělají nějaký ten, že levlící systém, kdy prostě lidi můžou se, můžou získávat různý práva na základě toho, jak tam budou jako to spravovat, jak důvěryhodně budou fungovat a tak. A právě jedna z věcí, co tam byla, tak jako že tam ukazovali, že budeš prostě jako podle toho, jak budeš nahlašovat, jak to bude schvalovaný, že skutečně jako to prošlo to, tak můžeš získávat víc té autonomity jako v tom nahlašování těch postů, že a to, a pak tam jako přidali, že i ty jako funkci mass flagging a takovýhle ty, jo. Mm-hmm. A lidi se samozřejmě z toho mohli podělat, protože vůbec netušili o tom, že existuje něco jako komunitní fórum, takže předpokládali, že to znamená mass flagování videí, že jo, což neznamenalo, to bylo, že bylo jenom a to blbý jejich fórum, jako všechno to, ale že šlo o to, že jenom jak dostávali, že lidi byli odměňovaní za to, že dělali tu dobrou práci, že v tomhle tom, novejma a dalšíma rozšířenýma funkcema, a to je to nejlepší, co by si jako mohl víceméně asi chtít, jakože, nebo jakože, že ano, skutečně lidi, kteří budou na Facebooku takhle, tak by jako dostávali ten větší zvážený hlas, že jo, mohli by takhle jako fungovat a to. A jen co to oznámilo, tak byl masivní hate, ale jakože vyloženě, oni museli skutečně stáhnout tady tuhle tu funkci, která na tom fóru dávala perfektní smysl, jenom kvůli tomu, že lidi nepochopili, že to je na fóru, jo. A vlastně nikdo jim to nebyl ani schopný vysvětlit, že to je na to fóru, jo. Což já si to prostě pamatuju, když mě to posílali právě lidi a já jsem řekl, když to je na to fórum, jako co děláte, to jo, jako vy tam chodíte na to fórum, ne, to je mass flagování videí, není, kde tam je řečeno, že to je mass flagování videí, kde tam je sakr v tom YouTube Heroes tohleto řečený, no jako flag, jo, že prostě, takže, tak a můžeš, doteď můžeš najít prostě strašnou, naštým myslí kritiky, jako na tuhletu věc, jenom kvůli tomu, že se řeklo, že uživatelům některým, kteří dělají dobrou práci, jakože tady tohleto, tak by mohly být dány nějaký extra práva, jo, a že si to představ zase nahozený na ten Facebook, nebo tak, jo. No, suma sumárum, a důvod, proč to řešíme. Ty bys to zabanoval všechno. Všechny ty to bych zakázala. Ne, prostě jako je to, za A je to složitý samozřejmě, ale za B jako fakt vyloženě, jako vidím do následujícího toho boje v úvozovkách s bullshitem na Facebooku, který prostě je reálný a má reálný dopad, tak jako nebude ani tak flagování a hypování a podporování nějakého dobrýho kontentu, samozřejmě jako furt jde, že jo, ve finále. A negování špatného, ale ve finále tam vidím jako dlouhodobou snahu z práce s mým mladcem, jakože tady si přihřeju polívčičku. Já tam fakt, tam bylo, že když se na to podíváš, já tam nevidím lepší řešení, jako dlouhodobýho hlediska, který jako bude skutečně řešit ten problém, než prostě dlouhodobý měsíce a roky postupného v úvozovkách inokulování společnosti, že média a sociální média fungují takhle, a že když tam je kravina, tak ji prostě nezdílej. Jo, ale ten problém nakonec máš skutečně v tom, že jo, jako na který narážíme soustavně, no, že tohle to je ten závod v tom zbrojení. Jenom. Jo, a je to skutečně tak, jak my jsme už jako řekli, když prostě my jsme začali učit lidi to, že mají koukat na zdroje na studie, tak co začali ty ostatní dělat? Začali prostě tam dávat zdroje a studie. Který jsou totálně zavádějící, anebo nejhorší je, když tam dají prostě studii, která říká to, co říkáš ty, a ne to, co říkají oni. Jo, jo. Jo, ale nic to neznamená, protože oni tam linkovali tu studii. Že? A takže ačkoliv to totálně jako popírá to, co oni tvrdějí,
tak to nic neznamená, protože lidi to nekontrolují. Takže v tom případě, co chceš, jako začít učit lidi, jak číst studie? No to právě, že snad nebude... Protože že tím jenom posuneš celou tu válku. Já si myslím, že to bude mít, že bude velký úspěch, když média se začnou chovat zodpovědněji tady v tom a budou linkovat věci a popisovat tak, jak jsou a nebudou čistě po zisku, ale i potom, že možná ten jejich dopad jako tam nějaký je třeba. To bude mít docela vliv, že jo. A ono taky, okay. Když to vezmeš, to, co řešíme pořád, že ten titul kolikrát dělá všechno a ten obsah článku je jiný, nejenom ta studie. No, to bychom se dostali do klasického rentu, takže jdem si. No, ale lidé, kteří naštěstí tyhle ty věci nemusí řešit, protože don't live on this planet anymore, tak jsou samozřejmě ilumináti a my jim děkujeme za jejich podporu. A těmi jsou Lukáš Kolenič, Hrušo, Lens Corporal Chipman, Mike Curtis, Kolopol, Zuzana Čaputová, Znejsklář, co měli byl zvláště čnářka, zmatané slničko, krté, Nikol Svíne, Termix 385, Lubomír, Ondýšek, Lizard, Overall, Korolino Slánský, Žes, Krysopes, Mivit, Luciana Chrastina, Michal Muránský, někdo. Pavel Poplář, Mitas, pan German, Krištof Turnovský, Petr Hála, Spěpodníka, Stanislav Vola, Tomáš Láček, Marian Krasinský, Linux 366, Vujan Mekal, Jakub Barlin, 301, Nikula Čulinka, Tější, něco. Michal Wolfek, Mufoj, Kabuli, 62, Pizma, Maxelovi, Démoni, Lady Mrý, Žilat, 605, Beďa, Fanko, Linu, Kláš, Arči, Petrovič, Karakosnou, Sedu, Dumzdy, Eliška, Přemysl, Mara, Kvota, na slovo, Windows, Machtel, Pedri, Janty, Social, Karasu. Takže vám děkujeme, děkujeme samozřejmě všem ostatním členům a že jste nám věnovali pozornost. Zatím se mějte a čau. Nazdar.